Daněk nedoskočil, Severna. Je to branka, je to branka. Václav Daněk byl nejblíže. Nejsem velká postava světového i španělského fotbalu. Mikloško a to je gól. Roberto. Lopta dostala čudný falš. Pozor, tam je úplně volný Carlos. To je špatné, to je špatné. Prohráváme. Kula. Skúravý, skúravý! Je to gól! Nie, Daněk, Daněk, Daněk! Daněk! Moravčí. Kocianova lopta. Hašek je tam. Nie je to offside. Hašek může centrovat. Výborně. Skúravý. Žrť a Moravčík! Moravčík konečně dává gól!